rolek. Ticho, Hačenko. Proč? Jaký tam pohájí čistě. Jo, všichni. Jak tam čistí? Tak jo. Je to třetí, jo, tamhle. No ty jsou nádherné. Ty, no ty jsou, to se povedlo teda. To jsou barvičky. Chudák, oh, ty jo, čej ho boholí, než ho očistí. Ty jo, no to je barvička. Hehehehe